Jak by se vám líbilo bydlet v Praze a přitom být na vesnici? Dům, ve kterém se nacházíme, je v obci Slivenec, což je část Prahy 5. A nachází se na ploše 335 metrů čtverečních. Užitná plocha domu je 128 metrů čtverečních a dispozičně je to 4+1. Veškeré technické údaje se dozvíte v inzerátu, ale co bych hlavně vypíchla. Stojím na terase, takže jsou tady dvě. Jedna v prvním patře a jedna v přízemí. Dům je z materiálu cihla, dřevo, sklo. A podlahy, které jsou z trojvrstvého běleného dubu ze dřeva, tak uvnitř je podlahové vytápění. Poslední nejdůležitější věc, kterou bych vypíchla, je energetická hodnota A, což je vlastně způsobeno tím, že je tady čerpadlo, tepelné čerpadlo, vzduch, voda. Náklady na vytápění, měsíční náklady na vytápění tohoto domu jsou 2000 korun. Jestli vás zajímá, v kterém krásném prostředí se tenhle dům nachází, nezapomeňte mi zavolat na telefonní číslo 724 422 536. A hlavně přijďte se podívat.